A nyní vám přečtu jeden článek z Protiproudu. Je to článek z 24.9.2024. Orwellovský svět v praxi. Normální lidé jsou extremisté, agenti, dezinformátoři, dezoláti a svině. Haškův Flanderka už zase bojuje s ruskými špiony. Válka je mír, chudoba je prosperita. Jen jediná pravda. Jsou pořád stejní, jako tenkrát. Jiří Weigl komentuje dnešní politiku vládní pětikoalice a liberálních elit, které přesně podle Orwellova partu pod záminkou obrany evropských hodnot instalují jejich destrukci. Jako prosperitu a mírové soužití ordinují chudobu a válku a totalitě říkají liberální demokracie. Mainstreamová propaganda nás přesvědčuje, že základním antagonismem současné doby je zápas mezi demokraty a populisty či extrémisty. Za demokraty se sami označují ti, kteří dnes na západě vládnou. Je pro ně příznačné, že v jejich pojetí je demokracie ve zkratce pouze takový výsledek voleb, který je udrží u moci. Jiný výsledek demokratický není. Extrémisté a populisté. Demokraté se poznají podle toho, že prakticky bez výjimky vedou zemí, ve kterých vládnou, od 10 k 5. Vrší další a další nesplatitelné dluhy, zavádějí podivné a velmi radikální společenské změny a další regulace. Odmítají svobodný trh a konkurenci, úspěšným berou a bankrotářům dávají. Dotace místo zisku a dávky místo výdělku, to je jejich heslo. Prohlašují, že jsou obránci evropských hodnot, ale prosazují pravý opak, genderovou ideologii, sňatky homosexuálů, potraty, rozvody, boj proti křesťanským hodnotám, masovou migraci, multikulturní společnost, vnucují zelenou revoluci, zákazy spalovacích motorů a topení fosilními palivy. Projektují v údajném zájmu planety dopravní chudobu a záměrné umělé schudnutí milionů svých spoluobčanů, volají po bombardování Moskvy raketami dlouhého doletu a maximální eskalaci války na Ukrajině. Proti ním stojí extrémisté a populisté, což je napsáno samozřejmě s uvozovkami, dodávám. Takže proti ním stojí extrémisté a populisté, kteří nic takového nechtějí. Extremisté jsou v dnešním newspeaku ti, kteří tvrdí, že pohlaví jsou dvě. Rodina je základ společnosti. Manželství je vztah muže a ženy. Pohlaví si člověk nevybírá podle své vůle a národní stát je základním stavebním kamenem Evropy. Jsou přesvědčeni, že změnám klimatu se máme přizpůsobovat, ne proti ním donkišotsky bojovat za každou cenu devastace ekonomiky a společnosti. Orwellovský svět se zhmotňuje. Populisté a extremisté rovněž tvrdí, že bez fosilních paliv se naše civilizace nemůže obejít a že bez průlomu v technologiích nelze likvidovat základy,
na nichž prosperita naší civilizace stojí. Extremisté rovněž volejí po míru a odpovědnosti jaderných velmocí za přežití lidstva a proto vyzývají k deeskalaci válečných konfliktů a jejich urovnání jednáním. Populisty jsou proto, že říkají to, co si myslí většina normálních lidí. S tím se tedy musí něco udělat. Orwellovský svět se skutečně před našima očima zhmotňuje. Popření dosavadních evropských hodnot, tradic a pravidel se nazývá v oficiálním mainstreamovém žargonu jejich obranou, extrémní revoluční fantasmagorie, popírající historickou zkušenost lidstva, jsou prezentovány jako tradiční západní standardy. Projevované ožebračení obyvatelstva je označeno jako záruka budoucí prosperity. Volby v režii demokratů jistí korespondenční hlasování, v němž hlasy z nevysvětlitelných důvodů směřují pouze ve prospěch jejich progresivistických kandidátů, i když v prezenčních volbách bývá situace opačná. Pokud tato pojistka nestačí, hlasování se opakuje tak dlouho, dokud není kýženého výsledku dosaženo. V závorkách referendum v Irsku. Agenti, dezinformátoři, dezoláti a svině. Pokud volby extrémisté přece jen vyhrají, nebere se na to ohled. V závorkách Německo, Francie. Buď jsou v zastupitelských sborech izolováni, je na ně nasazen bezpečnostní aparát a politická či kriminální a justiční perzekuce. A mohou být jako extrémisté zakázáni, anebo se na ně, tak jako dnes ve Francii, prostě nebere ohled. Volební výsledek není důležitý. Vládnout bude ten, koho určí demokratická elita. Komu se to snad nelíbí, je podezřelý, extrémista, ruský agent, dezinformátor, dezolát. Či zkrátka svině, jak prostě po Göringovsku byli u nás tito lidé vládní strategickou komunikací označeni. Tvrdí nám, že o cenzuru v žádném případě nejde, ale všichni, kteří si takto zahráváte, si následky přičtěte sobě. A tak se starší člověk svými dnešními dojmy vrací do mládí. Znovu předem vím, co se v mainstreamových médiích dočtu. Tak jako za mlada v Rudém právu. Něco nepěkného o Trumpovi, něco pozitivního o EU, něco špatného o Rusku a Číně. Tak třeba v našem zpravodajství o bojích na Ukrajině je vždy jasné, že celkově vždy naše zbraně postupují vítězně vpřed. Abych citoval klasika. Tuto sobotu některý obzvlášť nadšený expert v článku v Mladé frontě Dnes dokonce přirovnal ukrajinský vpád do ruské kurské oblasti ke slavnému Hannibalovu tažení do Itálie přes Alpy. Zkrátka člověk nevychází z úžasu, co je všechno možné a zasmál by se, kdyby to nebylo tak smutné. Nikdy by mě v roce 1989 nenapadlo, že aktuální postavou dneška bude Haškův, putimský strážmistr Flanderka
a jeho boj s domnělými švejkovskými ruskými špiony, že nepříliš odlišné výplody podobných individuí z vysokých míst budou dnes udávat oficiální tón veřejné komunikace našeho státu a zastrašovat občany. Že se budou lidé znovu obávat něco říkat, někam jít, s někým se stýkat. Že budou mluvit jinak doma a jinak na veřejnosti. Demokraté dávají všemi způsoby najevo, že žádná demokracie jim nebude jejich plány kazit. Občané prý podléhají dezinformacím, takže jejich ve volbách projevené názory nemohou být rozhodující. Majitelé pravdy o moc přijít nemohou. To je ta pravá, správná, jediná, prý liberální demokracie, nazvěme ji moderně. Demokracie 2.0. Máme ji i u nás. Normální lidé jsou prý, uvidíte po příštích parlamentních volbách.